3 kákáčko, 2 koupelny, garážové stání pod domem, 10metrový sklep nedaleko Šantovky. Právě nyní v nabídce. Byt o dispozici 3+ KK se 2 koupelnami, technickou místností, skvělou terasou do L, sklepem, krytým parkovacím místem a nedaleko parku centra města Olomouce nutně nemusí být jenom zhmotněný sen. K bytu patří vnitřní parkovací stání, které je započteno v celkové ceně, a také skoro 10metrový sklep. Ano, slyšíte dobře, 10metrový sklep. Paprský prohřátý obývací pokoj v zimě a dobře krytý v létě nabízí parádní, velký prostor, kde strávíte spoustu rodinného času. Člověk by si řekl, že se tu budete cítit stejně dobře jako v rodinném domě. Okna jsou velkoformátová trojskla, která udrží teplo, ale i zimu tam, kde má být. Výborně řešená je terasa, která je po celé délce a rozšiřuje se u obýváků. Když se tento projekt stavěl, dost se přemýšlel nad tím, aby na vás sousedé z protějšího domu nekoukali a měli jste maximální soukromí. Bytový dům má stáří 7 let, ale na jeho stavu to skoro vůbec nepoznáte. Klimu v autě má kdekdo, ale klimu v bytě já osobně beru jako standard, který tento byt rozhodně má. Je osazena v každém pokoji a funguje víc než skvěle. 2 koupelny v bytě jsou prostě luxus a každá je jiná. V jedné budete mít vanu, ve druhé sprchu a navíc je v každé umístěna toaleta. Kam s pračkou a sušičkou je věčný téma každého bytu. V tomto případě vám otevře možnosti technická místnost v bytě, do které dáte prádelní koše, štíhlou skříň na prací potřeby, ale i tu pračku se sušičkou. Uklízení chodeb, výtahu, ale i garáží zajišťuje správcovská síť. V případě, že byste chtěli na této perfektní adrese nedaleko centra města Olomouce bydlet, tak mi zavolejte a domluvíme se na prohlídce. Do té doby se mějte krásně.